Dámy a pánové, dobrý den. Je pro mě ctí a radostí, že jsme tady dnes mohli před samotným začátkem českého předsednictví v Radě Evropské unie přivítat předsedkyni Evropského parlamentu, paní Robertu Metsola a další členy konference předsedů Evropského parlamentu. Je to vlastně svým způsobem jako první akce našeho předsednictví, která přímo navazuje na včerejší představení priorit motta našeho programu pro předsednictví. Já musím velice ocenit přístup paní předsedkyně Metsola k České republice, k českému předsednictví. My jsme měli příležitost se setkat jak v Bruselu, tak se opakovaně setkávat na jednáních Evropské rady a musím říct, že doporučení a přístup paní předsedkyně nám velice pomohl při přípravách předsednictví. Myslím, že to je dobře a že to je důležité, protože Rada a Evropský parlament jsou partneři v unijním procesu. Je proto opravdu klíčové, abychom si už na začátku, před začátkem předsednictví řekli, co kdo očekává, jaká jsou naše očekávání a co můžeme, jak si můžeme navzájem pomoci. My jsme měli s konferencí předsedů Evropského parlamentu teď velmi otevřenou, důkladnou diskuzi, kdy jsme se bavili jak o prioritách českého předsednictví, tak o těch výzvách, kterým teď Evropská unie čelí. A my jsme si dobře vědomi toho, že výzvy vyplývající z ruské agrese na Ukrajinu výrazným způsobem ovlivňují naše předsednictví a zvyšují ta očekávání, která jsou do něj vkládána. My jsme samozřejmě už tomu uspůsobovali priority, které jsme včera představili a byla to teda i významná část té dnešní diskuze, kterou jsme s reprezentanty jednotlivých frakcí v Evropském parlamentu vedli. Kdybych měl zdůraznit ta témata, která v té diskuzi zaznívala, samozřejmě to byla Ukrajina a všechny věci, které s tím souvisejí. Bavili jsme se hodně o těch dalších krocích, které musíme udělat pro podporu Ukrajiny v nejbližší době, i jsme se bavili o nějaké dlouhodobé perspektivě. Myslím, že s velkým porozuměním se setkal náš úmysl věnovat se během našeho předsednictví, pokud to bude možné, i poválečné obnově Ukrajiny. Mluvili jsme také o důležitosti některých kroků, které Česká republika dlouhodobě podporuje, jako je například rychlé udělení kandidátského statusu Ukrajině. Bavili jsme se ale o dalších tématech, které souvisejí s rozšiřováním Evropské unie, například o tom, jak posunout kupředu otázku zemí západního Balkánu. Mluvili jsme pochopitelně také o energiích, energetické soběstačnosti Evropy, energetické bezpečnosti Evropy, což jsou témata, která se dotýkají každého občana členských států Evropské unie. Zjistili jsme shodou okolností, že důležité hlasování Evropského parlamentu týkající se taxonomie, o tom jsme také mluvili, se bude odehrávat ve stejný den, kdy já budu v parlamentu představovat priority předsednictví a to, co budeme v době předsednictví dělat. Já jsem hodně zdůrazňoval to, jak je pro některé země, včetně České republiky, důležité, aby taxonomie v té navržené podobě byla schválena, abychom mohli rozvíjet náš energetický mix tak, jak potřebujeme, včetně jádra. Dotkli jsme se také samozřejmě těch dalších priorit, které Česká republika si pro evropské předsednictví stanovila vedle řešení ukrajinského problému a uprchlické krize, čemu jsme se věnovali velmi důkladně, a poválečné obnově Ukrajiny a energetické bezpečnosti, co už jsem se zmínil, tak jsme se bavili také o posilování evropské obrany schopnosti, strategické odolnosti evropské ekonomiky, což je ta další priorita českého předsednictví, a odolnosti evropských demokratických institucí. Myslím, že všichni si uvědomujeme, a tak bych tu diskuzi shrnul, že přes rozdílné politické postoje
je nesmírně důležité, aby Evropská unie vystupovala jednotně. Abychom v těch klíčových věcech dokázali dávat najevo to, že máme stejné hodnoty, sdílíme stejné hodnoty, máme společné cíle a když čelíme tak velkým výzvám, jakou představuje ruská agrese na Ukrajinu, že jsme schopni postupovat odhodlaně, jednotně a společně. Tady si myslím, že je důležitá role Evropského parlamentu a že je důležité, aby klíčové evropské instituce tuto jednotu v klíčových věcech dávali najevo. A protože role Evropského parlamentu a vlastně to, jak bude úspěšné předsednictví, nezávisí jenom na vládě a na tom, co se bude odehrávat v radě, ale jak budou spolupracovat i další instituce, tak jsem rád, že návštěva delegace Evropského parlamentu nekončí tady na úřadu vlády, ale bude pokračovat v rámci debaty se zástupci obou komor našeho parlamentu a pak jsem byl informován, že paní předsedkyně bude také diskutovat se studenty, což si myslím, že je taky důležité bavit se o budoucnosti Evropy s těmi, kteří tu budoucnost budou tvořit. Takže věřím, že to dnešní setkání bylo, nebo jsem si jist, že to dnešní setkání bylo velmi užitečné, posunulo nás zase dál. Já jsem měl velmi dobrý pocit z té otevřené debaty, měl jsem pocit pochopení a porozumění pro to, co Česká republika jako svoje priority představila. Dostalo se mi i od zástupců jednotlivých frakcí ujištění, že nám přejí hodně štěstí a budou nás podporovat v těch nelehkých úkolech, které předsednictví přináší, tak věřím, že i ve spolupráci s Evropským parlamentem to dobře zvládneme. Děkuji panu premiérovi a nyní poprosím předsedkyni Evropského parlamentu Robertu Metzola. Thank you very much. Thank you, dear Prime Minister. Děkuji mnohokrát. Děkuji, vážený pane premiére, vážený pane Petře Fialo. Děkuji za vaše pozvání setkat se, abychom my a celá konference předsedů Evropského parlamenta se setkala s vámi a s vaší vládou zde v Praze. Setkání s nadcházejícím předsednictvím Rady ještě před zahájením takového předsednictví je dlouhodobá tradice a je zásadní proto, aby byla nastavena úspěšná spolupráce mezi našimi institucemi. Toto je první návštěva, kterou já takto vedu od té doby, co jsem se stala předsedkyní Evropského parlamentu, ale my už během posledních měsíců jsme měli možnost s panem premiérem se setkat, vyměnit si názory i spolu pracovat při řešení války na Ukrajině a řešení ekonomických priorit či sociálních dopadů, s nimiž se nyní musíme potýkat v této velmi důležité chvíli a momentu, kdy začíná vaše předsednictví. My jako Evropský parlament se velmi těšíme na spolupráci s českou vládou a zdůraznili to všechny politické frakce Evropského parlamentu a čekáme, že se pustíme do pilné práce hned od zahájení 1. července, protože to, co uděláme v nadcházejících měsících, bude utvářet budoucnost naší Evropy. Já jsem zmínila představení priorit a myslím si, že načasování tohoto předsednictví je zásadní ze dvou důvodů. Jednak přichází v době, kdy Evropská unie se musí vypořádat s výzvami v souvislosti s brutální ruskou agresí na Ukrajině. Stávající bezpečnostní a geopolitická situace bude mít pravděpodobně velký dopad na práci předsednictví. A to včetně vojenské, finanční i ekonomické podpory a také bude třeba řešit dlouhodobější kroky jako zajištění místa Ukrajiny v rámci naší evropské rodiny a začít také plánovat obnovu a rekonstrukci Ukrajiny. Proto ty nadcházející dny jsou velmi důležité. Příští týden na Evropské radě já znovu jednoznačně přednesu jménem bezprecedentní jednoty Evropského parlamentu, že my podporujeme, aby Ukrajině byl udělen status kandidátské země.
Potom ale také se musíme snažit zajistit nejenom místo Ukrajiny, ale i ten plán obnovy. A to bude na českém předsednictví zajistit, abychom nedopustili, že převáží únava z války, a my chceme i zde vás ujistit plnou podporou Evropského parlamentu. Druhá věc. V tuto chvíli se stále vypořádáváme s dopady světové pandemie. To zmínila i řada mých kolegů. A musíme řešit i sociální a ekonomické dopady této krize. Musíme také ještě udělat velký pokrok v oblasti digitální a ekologické transformace. My jsme spoluzákonodárcem, čili náš klíčový mandát začíná ve chvíli, kdy musíme začít jednat spolu s radou. Ty velmi ambiciozní a dlouhodobé ambiciozní legislativní cíle v oblasti environmentální legislativy pro celou naši planetu. A tady bych chtěla říci, že balíček Fit for 55 a naše klimatické ambice je velmi důležitý a nesmíme polevit v našem úsilí. Naše klimatické cíle jsou o záchraně naší planety, o zajištění dlouhodobé bezpečnosti a opravdu tady nesmíme polevit, nesmíme tuto příležitost promarnit. My dnes odpoledne budeme mít možnost ještě jednat s členy vaší poslanecké sněmovny a senátu a také se velmi těším na diskusi se studenty. To je něco, co já velice vítám. Já na všech svých návštěvách různých částí Evropské unie se vždy na toto těšíme. My se připravujeme na další evropské volby v roce 2024, ale také, když se podíváme zpátky těch 20 let, tak právě v roce 2024 budeme tedy slavit těch 20 let od vstupu mnoha nových zemí do Evropské unie. A nacházíme se ve chvíli, kdy hodně občanů nám říká, že chce více Evropy, chce, aby Evropa více se na věcech podílala, že by raději viděli i více Evropy během pandemie a řešení těch velkých krizí, které se dotýkají nás jednotlivě, které se dotýkají nás všech a je potřeba ukázat vedoucí pozici, ukázat koordinaci, ukázat společné úsilí. A my doufáme, že v roce 2024 budeme moci ukázat výsledky, na které budeme pyšní. Česká televize. Barbora Maxová, Česká televize, dobrý den. Já bych poprosila paní předsedkyni, jestli by mohla nejdříve zhodnotit vlastně celkově ty priority českého předsednictví, jestli si myslí, že jsou dostatečné, jestli tam něco chybí. A pak jsem se vás obou chtěla zeptat konkrétně, o čem jste jednali v souvislosti s Ukrajinou a taky, jestli třeba přišla řeč na to, jak jste, pane premiére, říkal, že je samozřejmě ve hře, že by se mohl prezident Zelenský zúčastnit toho summitu v říjnu, tak jestli třeba mluvíte o tom, že by se mohlo zúčastnit prostřednictvím videokonference v případě, že by na Ukrajině zavládl mír. Thank you very much. Děkuji mnohokrát. When we listened to the priorities as presented and když jsme se seznamovali s těmi prioritami a také s tím, jak jsou navázány na ten, s tím, že tam je také návaznost na odkaz Václava Havla a to jeho motto Evropa jako úkol, tak musím říci, že to vyvolalo diskusi ve velmi dobrém směru. Tedy jednak to vítáme, že je to velmi pragmatické, že vám je jasné, o co se snažíte, ale zároveň nestrácíte ze zřetele tu širší vizi, že svět by mohl být lepší. Já opravdu se chci během příštích 6 měsíců soustředit i na toto motto, na tato slova. A ať už tady se budeme snažit o zvýšení odolnosti, nebo se věnovat digitální transformaci, nebo budeme hovořit o tom, jak zareagujeme na akt přenesené pravomoci týkající se taxonomie a celou řadu dalších legislativních
legislativních priorit, tak je třeba se soustředit na to, co chtějí naši občané, jak si přejí, abychom řešili ty sociálně ekonomické dopady, nejenom pandemie, ale rostoucí ceny energií, ceny potravin. Naše země jsou jiné, mají trošku jinou situaci, ale zároveň jsme jednotní v tom, že demokracie a svoboda jsou nevyčíslitelné hodnoty. To je něco, na co nesmíme zapomínat. Jedna z věcí, o které jsme hovořili, byla migrace. Tak, aby parlament a rada se zamysleli nad tím, co můžeme zlepšit v tom dlouhodobém měřítku, kdy některá legislativa byla zablokovaná. A to pro mě, jako zvolenou poslankyni Evropského parlamentu a nyní předsedkyni Evropského parlamentu, to je něco, co já jenom velmi obtížně vysvětluji svým občanům, svým voličům, ale jsem tak, řekněme, opatrně optimistická a že snad tady posuneme i zde věci dopředu. Také se mluvilo o tom, že v několika nadcházejících týdnech bude třeba, aby české předsednictví se chopilo velmi důležitých témat, jako je i minimální mzda, rovné zastoupení mužů a žen. A také diskuse o tom, kde by se mohly protnout pozice parlamentu a rady a bude to obtížné, nejenom u těch geopolitických otázek, ale i jak se vydat, jakým směrem se vydat v budoucnosti Evropy. Zda tedy dokážeme být dostatečně otevření, budeme třeba hledat i nástroje, které zatím nebyly nalezeny. Zkusme tedy najít nějaké protnutí mezi těmito institucemi. Parlament je velmi ambiciozní, já mám velmi silný mandát a těším se tedy na další diskuse na nadcházejících radách s panem premiérem a dalšími kolegy. Odpovím na tu otázku, která se týká summitu a účasti prezidenta Zelenského. My si musíme uvědomit, že přebíráme předsednictví v neobvyklé době, v době extrémních výzev, v době, kdy se spousta věcí mění a musíme být připraveni i v průběhu toho předsednictví pružně reagovat. To slovo flexibilita, které používáme třeba pro využití některých finančních nástrojů, je tady naprosto na místě. My bychom si přáli, aby ten summit, který připravujeme na podzim, se týkal poválečné obnovy Ukrajiny a aby se ho mohl zúčastnit prezident Zelenský osobně poté, co válka na Ukrajině skončí. Ale to nevíme, jestli taková situace nastane a podle toho, jak bude vypadat situace na Ukrajině, podle toho budeme přizpůsobovat ten neformální summit, který chceme pořádat. Samozřejmě není to jenom rozhodnutí České republiky jako předsednické země. My jsme dnes v jiné situaci, než jsme byli v tom prvním předsednictví v roce 2009. Je po Lisabonské smlouvě, Evropská rada má svého předsedu, Charles Michel tuto funkci vykonává a s ním bude potřeba domluvit tu podobu toho summitu a jsme v kontaktu a budeme prostě jednat flexibilně podle toho, jak se situace bude vyvíjet. Děkuju. Český rozhlas. Pavel Novák, Český rozhlas. Otázka pro paní předsedkyni Evropského parlamentu. Neměla by v té krizové době mít Evropská unie nějakého krizového manažera, možná vyčlenit některého z komisařů, možná ne přímo pana Borrella, ale někoho jiného, zvláštního, kdo by byl tím, kdo bude řídit unii v takových krizových letech a třeba bude pomáhat i té členské zemi, která je právě předsedou rady? Děkuji. Děkuji. Takovou otázku mi nikdy nikdo zatím nepoložil. Myslím si, za prvé, kdybych se vrátila pár měsíců zpět, kdo by si byl kdy pomyslel, že budeme mít 6 balíčků sankcí přijatých v rekordním čase. Kdo by si byl pomyslel, že teď budeme diskutovat za to, kdo je zodpovědný za zločiny, válečné zločiny na našem kontinentu, že budeme hovořit o tom, že jako kontinent se musíme transformovat, a to nejenom z pohledu životního prostředí, ale i z pohledu geopolitické bezpečnosti. Takže já vidím zde velké změny, ke kterým dochází v rozhodování Evropy.
Tradičně to byla rozhodnutí, která byla přijímána v Evropské radě, pak se to dostalo do Evropského parlamentu a tak dále. A teď jsme ale viděli i bezprecedentní zapojení veřejnosti, především v této zemi. A v podstatě, kdy lidé sledují, co dělají vlády v reakci na válku. Nezapomínejme však na to, co řekli ten z kolegů dnes dopoledne, že zde dřív jsme vždycky řešili jednu krizi, ale teď řešíme několik krizí zároveň. A to si bude vyžadovat, abychom my všichni dohromady, ne jednotlivě, ale abychom byli jednotní, věnovali se tomu jednotně. Bude to horší a horší, protože naši občané zaprvé potřebují mít takový polštář, aby byli ochráněni před těmi ekonomickými dopady, ale také i musíme přijímat rozhodnutí na ochranu demokracie, spravedlnosti, svobody, ale zároveň zajistit, aby ty země, které vzhlížejí Evropě, že jim pomůže vyřešit krize, tak abychom jim nezavírali dveře. Určitě tady mezi námi, mnou a panem premiérem panuje shoda a budu se těšit na to, že i podobná prohlášení určitě uslyším i dnes od představitelů Francie, Německa a dalších, kteří se odebrali do Kyjeva. Takže zároveň bych chtěla poděkovat panu premiérovi, že v podstatě byl tím průkopníkem, kdy jako první jel do Kyjeva, já jsem to učinila pár dní na to, což v podstatě potom je něco důležitého. Jinak nás potom vidí občané a představitelé Ukrajiny, a protože my jim nabízíme cestu, a to jak cestu v tom, aby vyhráli válku, ale také i v tom, že je uvítáme v naší rodině. Určitě pro ně to velice zásadní, podstatné. A proto to, co se děje teď v těchto a příštích dnech, to bude důležité a určitě to bude výsledek kolektivního úsilí. AFP. Jan Flemmer, Agence France Presse. Good morning. I've got a question for both of you, please. Dobrý den, já mám na vás otázku na oba z vás. Jedna z českých priorit pro předsednictví je ekonomická odolnost Unie, posílení odolnosti. Česká republika není členem eurozóny a teď, co se týče inflace, tak je na tom hůře než eurozóna. A vidíte to jako potenciální handicap pro předsednictví, pro to, co chce dělat v oblasti ekonomie? Ano, Česká republika není členem eurozóny a máme skutečně jednu z nejvyšších inflací v Evropě, ale ta situace není tak jednoduchá, jak by se zdálo, protože nad námi jsou státy, pokud jde o výši inflace, které v eurozóně jsou a euro mají. Takže ta odpověď, že inflace více zasahuje ty, kteří mají euro, ta by určitě nebyla z hlediska faktu správná. Česká republika, pro Českou republiku přijetí eura v době této vládní koalice, a tedy v době předsednictví, tématem určitě nebude, nebylo by to ani z objektivních důvodů možné. A třeba míra inflace určitě v České republice je způsobena některými vnitropolitickými faktory, ale nepochybně také tím, že jsme jednou z nejprůmyslovějších evropských zemí, a protože inflaci táhnou nahoru ceny energií a samozřejmě další ceny, tak ten dopad na nás je takový, a s tím, jestli máme euro nebo nemáme euro, to souvisí jenom velmi, velmi okrajově. Ale to, co je důležité na zvyšování odolnosti evropské ekonomiky, to je přece to, že i tato krize nás poučuje nejenom v oblasti energii, že musíme být v některých věcech nezávislejší a ekonomicky silnější. A že nemůžeme být tolik závislí, jako tomu bylo v minulosti, na nedemokratických zemích, které se v kritických chvílích ukazují jako nespolehliví, anebo že nemůžeme riskovat, že při nějaké nové
podobné mezinárodní krizi, jakou třeba způsobil COVID, budeme v některých oblastech nedostatečně ekonomicky připraveni. A to je taky ta ekonomická odolnost. My musíme pracovat na tom, abychom byli více nezávislí v oblasti energií. Musíme pracovat na tom, abychom byli více nezávislí na jednom zdroji, pokud jde o suroviny, ať už je to kdokoliv. Ale musíme pracovat taky na tom, abychom některé produkty, které jsou klíčové pro koncové produkty, které vyrábíme, abychom v nich byli soběstačnější. Jako příklad bych mohl uvést čipy, kde si Evropská unie dala za cíl dosáhnout tam výrazného podílu na světovém trhu v krátké době a být více soběstačná a méně závislá na dodavatelích z jiných zemí, protože třeba otázka čipu má zásadní význam pro produkty, které v Evropě vyrábíme. Takže ta ekonomická odolnost tu musíme chápat v širších souvislostech, netýká se to jenom bezprostředně Ruska a znamená to mimo jiné také třeba uvažovat o rozšiřování zón volného obchodu a obchodních vztazích s dalšími zeměmi, abychom byli silnější a současně diverzifikovanější, pokud jde o zdroje a suroviny, které potřebujeme. Thank you. I see the word resilience as focusing to continue on the Prime Minister's words on the European Union's strategic autonomy. Now this would refer to us having an energy union. To by vycházelo z toho, že potřebujeme energetickou unii a ty země, které nemohou být soběstačné, umožněme jim tu možnost, aby kupovali energie spíše od přátel než od nepřátel. My jsme už příliš dlouho se dívali jiným směrem. A některé věci jsme ignorovali spíše, než abychom podporovali naši vzájemnou provázanost. A teď nás čekají tedy velmi těžká, složitá rozhodnutí, pokud jde o energetickou unii. Já si myslím, že také ta odolnost by nám měla pomoci lépe zvládat budoucí pandemie. Proto třeba hovoříme teď také o Unii v oblasti zdraví a zdravotnictví. To je něco, kde v minulosti Evropská unie neměla mít žádné pravomoce. Ale pokud bychom to nyní neudělali, určitě bychom nedokázali řešit pandemii takto společně a nepřijali bychom tak velkou ekonomickou podporu. Hovořil jste rovněž o inflaci. Ano, máme zde poměrně dlouho nevídanou míru inflace. Uvidíme, jaké dopady bude mít další revize ECB v červenci. Hovořili jsme o flexibilitě během té covidové doby. Nyní se nám situace trošku mění a máme tady trošku jiný scénář. Hovořili jsme o válce a také o tom, že v řadě členských států roste rozpočet na obranu. A rovněž je třeba nějakým způsobem řešit ty devastující dopady rostoucích cen energií na naše občany. Ty nárůsty ale začaly již před válkou a odráží to určitou ekonomickou trajektorii a možná ještě jedna věc, o které jsme tolik dnes nemluvili, ale hrozí nám tady také potravinová krize, což může být další důsledek prudkého nárůstu cen a může to vést k tomu, že miliony a miliony lidí na této planetě začnou trpět hladomorem. Čili je potřeba na věci opravdu pohlížet komplexně. Musíme řešit celou řadu těchto otázek naraz. Nicméně já vím, že pan ministr si je tohoto všemu vědom a že to je velmi dobrý člověk, na kompetentní člověk na svém místě. Děkuji a poslední otázka. President, Prime Minister,
I would like to ask you to comment on today. Pane premiére, můžete prosím se vyjádřit k dnešní návštěvě pana prezidenta Macrona, pana Draghiho, pana Scholze na Ukrajině? Vy oba, jak jste zmínili, jste byli v Kyjevě spolu s dalšími vedoucími představiteli. Proč myslíte, že jim to trvalo tak dlouho? A co ta jejich dnešní návštěva by mohla znamenat pro Ukrajinu a další členské státy? Thank you. Také tam pan prezident Johannes. Já myslím, že spíše než abychom mluvili, proč jim to trvalo tak dlouho a mluvili o těm jednotlivým národním pozicím, že by bylo lepší zmínit velmi bezprecedentní jednotu. Situace je taková, že každý má nějakou politickou realitu ve své zemi, nějakou realitu ve svém parlamentu, ale já myslím, že dnešní návštěva je nejenom symbolická, ale politicky zásadní pro to, co budeme řešit, nebo o čem budeme rozhodovat příští týden. A chtěla bych ocenit nejen prezidenta Zelenského a jeho kolegy, ale i ukrajinský parlament, se kterým náš parlament velmi úzce spolupracuje. A chtěla bych říci, že oni opravdu ze všech sil se snažili reagovat na to, co po nich chtěla Evropská unie. Vždy samozřejmě je třeba dělat různé kroky v souvislosti s rozšiřováním. Každá země má svou vlastní cestu, ale my bychom zklamali nejenom Ukrajinu, ale i nás samotné a celý ukrajinský evropský projekt, pokud bychom příští týden jim zavřeli ty dveře. Zavřeli dveře ukrajinským lidem, kteří vlastní životy nasazují a bojují proti této brutální agresi. Kdybychom jim neumožnili vydat se tou cestou sdílení společných hodnot a práv a svobody a demokracie, o níž se moje generace snažila celá desetiletí. For the young people, especially in Ukraine, who are fighting bych přála i mladým lidem, zejména mladým lidem na Ukrajině, kteří také se snaží o stejná práva a svobody. Já jsem přesvědčen, že všechny ty návštěvy na Ukrajině mají svůj význam. Každá se třeba odehrává v jiném kontextu, ale všechny jsou důležité. Je důležitá návštěva, která třeba míří do obklíčeného Kyjeva a je první. Je důležitá návštěva, kterou uskuteční předsedkyně Evropského parlamentu mezi prvními politiky a dá tím najevo určitý signál. A je samozřejmě důležitá i návštěva, kterou společně uskuteční představitelé velkých a silných evropských zemí a dávají tím taky najevo svůj zájem o Ukrajinu a svoji podporu Ukrajině. A je důležité, a to myslím můžeme říct oba z vlastní zkušenosti, je důležité mít možnost mluvit s prezidentem Zelenským a s ukrajinskými politiky tváří v tvář, vidět na místě, co oni každodenně musí rozhodovat, s čím se potýkají. To si musíme uvědomit, to je země ve válce, jejich rozhodování, jejich strategické úvahy. Každý jejich krok má bezprostřední dopad na lidské životy. Oni jsou si toho vědomi, ten tlak je enormní. A to máme všichni možnost poznat na místě, když jsme tam s nimi a když to vidíme. Jsou také věci, které se obtížněji sdělují prostřednictvím obrazovky a v online diskuzích nebo v telefonu. Přeci jenom něco jiného je ten osobní kontakt. Takže i z tohoto důvodu je důležité, že pan prezident, páni předsedové vlád tam jedou a tohle všechno zažijí. A samozřejmě každá ta návštěva je mimořádně důležitý signál naděje a povzbuzení pro naše ukrajinské přátele. Znovu si musíme všichni uvědomit, to není normální situace. Je to země, která je ve válce, kterou nespůsobila, kterou nechtěla, je ve válce, kdy se brání obrovské přesile, nesmírně statečně, nesmírně vytrvale. A
myslím si, že úkolem evropských zemí, a já jsem rád, že jsem měl i z té dnešní debaty s představiteli Evropského parlamentu pocit, že to tak všichni chápeme. Obrovským úkolem evropských zemí je dávat Ukrajině najevo, že v tom není sama, že jsme si vědomi toho, za co bojuje, že jsme si vědomi toho, že potřebuje naši podporu a té podpory se jí musí dostávat všemi prostředky. Ať už je to podpora humanitární, ať už je to podpora vojenská, ať už je to podpora morální, anebo je to podpora symbolická. Děkuji. To je z dnešní tiskové konference všechno. Děkujeme za pozornost a přejem pěkný zbytek dne. Naschledanou. Naschledanou. Thank you very much.